Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze City Skylines. Minule jsem říkal, že bychom se tady měli začít trošku nějak rozšiřovat a k tomu se také dneska dostaneme. Tady ještě uděláme asi nějaký ten district. Jaký tady máme? Jo, to je vymazání, tohle to jsou lesnický, zemědělský, to jsou horniny, ropa a průmysl, takže uděláme tohle, uděláme ho takhle asi. Teď otázka. Udělá to takhle celý? Hele, uděláme ho takhle. Ale jaká první tady počáteční čtvrť. Cože? Thornton Heights. Dobře, no, tak to je úžasný. A tady, když už teda máme takhle, tu nějak, hele, pustíme to, ať se nám přičítají trošku prašule. Tady, když už máme teda nějakou tu silnici, tak bychom tam mohli něco udělat. A mohli bychom tam udělat takhle nějakou tu dvouproudou, navázat na to. Nebo teda jako čtyřproudou, ale jakože dva a dva pruhy. A ne, tak co? A navázat to hezky na tohle. To je krásný teda úplně normálně. Tady, tak. A protože to potřebujeme nějak hezky to potřebujeme nějak rozšířit. Aby to nějak vypadalo, aby to nějak působilo a aby to nějak fungovalo. Protože samozřejmě ty lidi budou úplně naštvaný, vzhledem k tomu, že zase nikam nedám určitě parky, takže to tady budeme muset takhle nějak takhle udělat. Jo, a tady, protože ten park, to je naprostá blbost, kterou tam mají udělanou. Ten park by prostě měl jít normálně navázat na tyhle ty obyčejný prašní cestičky. Jo, povedu tady od téhle silnice, budu tady normálně silnici, od té povedu prašnou cestičku, tady udělám takový hezký okruh a doprostřed prdnu park a je to. Tak by to mělo být, tak to je. Přece mi neříkejte, že ke všem parkům vedou vždycky takovýhle silnice, to je. No, to mě štve trošku teda. To jako zase, jo, to by jako hoši mohli takhle nějak upravit. Hele, tak, řekli jsme, že tady budou kancly, protože prostě vedle spalovny nikdo bydlet nechce, nebude a ani já nechci, aby tam někdo bydlel. Teďka zase to budeme muset nějak navázat. Tak, tady si necháme tohle to volný, ne případný nějaký, jakože ty. Jak se tomu nedává. No, prostě budovy jako policajti a hasiči a takhle. Hasiči máme teda tady, ale to asi nějak zbouráme nebo něco. Policajti už máme konečně tady i nemocnici. Co potřebujeme hlavně je nemocnice, univerzita a možná větší hasiči. No, to je asi tak jakože to nejhlavnější, si myslím. A asi takový jakože nejdůležitější. Tak, teďka ještě nějakou tu silnici sem potřebujeme zavíst, protože tady by bylo strašně moc nevyužitýho prostoru. Já to nechci zavádět jakože úplně. Hele, co kdybychom tohle to takhle zbourali? A zavedli to jenom takhle prostě. To vypadá hnusně co, ale mě to vůbec nevadí. Mě to vůbec nevadí. Tady zavedeme obchody. Tady bude zase nějaký parčík třeba prostě něco nebo taky. Tady zavedeme, jo hele, tohle to můžeme zbourat. Protože to se hezky propojí. A zavedeme tady nějaký takhle obchody. Tady bude celá obchod, no jasně, to bude celá třída prostě. Tak, obchody po těch prahnou, takže to je super. A myslím, že tady můžeme zavíst i nějaký jakože bydlení. Teďka ještě otázka, ale nějaký ten park. Oni jsou docela drahý, co? I co takový, jakože se tam hodí tohle. No to je takový zase debilní. Je někde něco, jakože je někde nějaká hodnota nebo ukazatel, která řekne, ale tenhle park mi přidá 20 štěstí a tenhle jenom 10, tak tady nikde není, co?
Počkej, a nestavím já to blbě. Počkej, vyzkoušíme něco, uděláme menší test. Jo, tohle je ale tahle prašná cesta, jasně. Já myslel takovou tu... No jasně, to, na tohle to půjde navázat, na tohle to určitě půjde navázat, ten park. Ale podíváme se, no jasně, že na to jde. Já myslel, ale... Teď jsem si uvědomil, já myslel tuhlencu. Takovouhle obyčejnou cestičku. Prostě na to by to taky mělo jít. Navázat ty parky. To je jedno, prostě to krát tady brblám vždycky u toho. Ne, proč to nejde, no, ne. co tam dám? Hele, dáme tam tady ten menší park. Takhle. Co to je? To je hřišťátko pro děti, to je blbost. Park se stromy, park se stromy je teda velký jako kráva, to... To nevím, hele. Co to tam nemůžu dát, nemůžu to tam dát, ale dáme to takhle. A je to tady daný, tak výborně, ale to pokryje obrovskou oblast, to pokryje ještě víc, co jsme možná měli dát nahoru. Tyjo, tady kdyby se dal nějaký park, tak tady bude Central Park, normálně. Tam bude Central Park a to bude krásný. Tak a tady dáme ty obrovský baráky, tady dáme jeden, tady dáme druhý, tady takhle. To bude takhle hezky u středu. No, jo, vidíte to, a tady je to spojený tou cestičkou, tak proč to kurně nemůžu udělat manuálně? Tady nevím, jestli to budu spojovat. Hele, tady uděláme nějaký obchůdky, tady uděláme malinký obchůdky, tady neuděláme nic, protože z toho bude benzínka akorát. Co kdybychom tam udělali nějaký, ne, neuděláme tam žádný domek jako rodiny, to je blbost. By se tam nehodilo. Tak, a to samý můžeme udělat tady. Co? Tak. No a teďka by to mělo být propojený všechno, ne? Co? Je to propojený? To si pište, že to je propojený. Jo, ale s tímhle to není propojený, kurňa. Ne. Lidi jsou bez internetu. Rychle, napojte. Co? Co? Napojeno? Už můžu zase stahovat. Dobrý, fuj. Krize zažehnána. Tak. můžeme dělat zase nějaký baráčky tady. Jo. Tam jako dva baráky, to necháme jako obchod, tady uděláme barák. Uděláme jako malinký obchůdek, tak. A ještě to chce nějaký kancly. Ještě nějakých pár kanclů a ty uděláme teda tady takhle. Tam to budeme muset zase nějak navázat. To by mě teda zajímalo. Voda tam jde? Voda tam samozřejmě nejde. Tak. Jo, sem nejde taky voda. Tak, už tam jde voda. Co elektřina? Elektřina tam určitě nepůjde. Elektřinu povedeme asi odsaď, to bude nejjednodušší. Co? Ale kam jsme to udělali, kam jsme to postavili? Tady jsme to ještě postavili. Další milestone, 8 000 obyvatel, můžeme postavit přehradu, no to bude dílo, teda to bude velkolepý dílo, až to někdy postavíme. A můžeme postavit nákladový nádraží, normální nádraží, takže vlaky konečně. A máme tady nějaký ty nový ustanovení, prostě nějakou politiku. Malý obchody, velký obchody. High-tech bydlení. A můžeme zabanovat, můžeme, jo jasně vidíte to, můžeme zakázat v podstatě, aby ty baráčky na to bydlení na obchody dosáhly jakoby vyšší, no ne úrovně, ale prostě aby byly vyšší sami o sobě, aby to nebyly mrakodrapy jako
nějak, nebo nějaký velký vůbec baráky jako takovýhle, jo. Což samozřejmě tady nechceme udělat, tady to chceme, co největší, ale tady bychom to mohli začít pomalu možná třeba zakazovat, nevím, uvidíme. Tady je takový, no, z tohle idylického bydlení se stal už poměrně obrovský takovej, no. Ale co oni tady mají problém? Nedostatek vzdělaných pracovníků. No, potřebujou vysoce vzdělaný pracovníky a ty nemáme, protože nemáme co? Protože nemáme vysokou školu. A jenže my si můžeme už dovolit vysokou školu. Univerzita. A univerzitu postavíme sem. Všichni jsou z toho happy. Všichni jsou z toho happy, teda kromě těch, co bydlejí tady, protože těm se tak si nedostalo. Dobře, ale to si myslím, že úplně nevadí, protože jednak máme metro, který zatím teda nikdo nevyužívá, tak by mohl sem využívat. To je jedna věc. A druhá věc, autobusy, ne, sakra. Můžou využívat autobusy? To je jedna věc. A druhá věc, co to je tady, byla se nějaká policejní přehlídka nebo co? A tady tyhle ty zácpy jsou teda opravdu katastrofální, tak to bude docela problém, který bychom měli začít řešit. Ale asi až v příštím díle, si myslím. Protože tady hoří a kde jsou hasiči? No hurá. Budeme muset se fakt pořídit někoho lepšího než tyhle ty vidlácký hasiče. Tak, kanceláře jsou bez internetu, no oni jsou vůbec bez proudu, takže to asi moc nekancelářujou, co? Ale prostě tam, tak dobrá. No, než to tam nějak zastavíme, dostavíme, samozřejmě nechci, že jo, chci mít kanceláře tady takhle podél hezky té silnice. Tady zatím ty baráčky, teda co se tady postavilo za ty obchůdky? To je nějaký obchod na růžku, jo, tady má bydlení, tady zase, jo, tady klasický prostě má nějaký obchůdek. Tady mají to hřišťátko, což je fajn. Jo, to je taková hezká zóna tady, prostě uvnitř, taková uzavřená. To se mi líbí. To je prostě... Myslím, že to bude hezký bydlení tam bude. Tady uděláme taky pak ten park, tady bychom mohli třeba zkusit větší park. Vejde se tam? Nevejde se tam samozřejmě. Nebo bychom to mohli prostě... Ale je zbytečný tam strkat velký megapark, že jo, když tam bude... Když máme další park tady, to je prostě k ničemu. Prdneme tam tady malinký parčík nějaký, co to je tohle, to je malý hřišťátko. Tak to tam takhle hodíme. A já myslím, že jim to bude stačit. Tak. Hřiště... Že mi někdo říct, na co potřebuje to hřiště elektřinu. Asi možná na ty lampy leda, tak. Ale bydlení, úplně obrovská poptávka po bydlení, tak ji tady takhle, tady všechno zastavíme, tohle necháme na obchůdek. Tak, tohle to bude. Komerce sice teda nechce bejt vůbec, ale nevadí. Celý to zastavíme, celý to bude zastavený a bude to obydlení. Aspoň nám budou chodit lidi, aspoň se nám to bude hezky stavět a budeme mít víc peněz, tak, protože teďka zase tady hoří. Je hrozný, fakt. Dostanu nějaký prašule zpět, když to odstraním. Tady, open, hele, já můžu, já vidíte, tam... náklady nebo v podstatě rozpočet těch jednotlivých služeb můžu zvyšovat a snižovat a zvyšovat a snižovat, ale ty náklady na metro jsou wow. Dobrý, no. Zvedneme někomu daně. Příjmy jsou docela nízký teďka. Jsme postavili tu školu, ta si myslím teda, že to pěkně navýšila. Náklady na odpadky, jo, samozřejmě největší, úplně nejvíc. Náklady na odpadky. Co mi to říkal? Jo. Žluté kukuřičné pole jsou na pohled lepší než špinavé továrny.
Dobře, dobře, tak schvalujeme farmaření, i když ze začátku to někteří neschvalovali. Tohle se mi strašně líbí, jak je to tady, jak tady vyrostla ta skála. A jak vlastně bydlejí oni. Tyhle schody tady, úplně to je geniální, jak to mají udělané. Mají tady takový bydlení. Tenhle strom je trošku ve vodě. Chudák, ale to snad přežije. Tady to parkování, teda ten skútr má na mále. Jo, ty auta taky teda. Tady už asi nic stavit nebudeme, tam už bych asi nic nestavil. Možná tady ještě takhle lehce, ale tady už to je už ne. Dobře, tak. Něco potřeba tady. Tak, já mám takový pocit, že my uděláme pak jeden takový zase větší projekt na to bydlení. A ten uděláme tady. A tam vytvoříme opravdu jenom takový menší městečko. Tady, anebo to uděláme někde jinde. Bychom to mohli udělat tady. Tady to bude fakt uzavřený. To by nebylo vůbec špatný. Bychom koupili tenhle ten... tuhle část. Navíc to můžeme napojit odsaď. Navíc můžeme udělat teda to nádraží, který povede pak sem a sem. Nádraží si myslím, že ještě zatím zbytečný. A to si ještě počkáme nějakou epizodu, protože musíme to navíc rozšířit sem. Tady teda úplně nevím přesně, jak to budu rozestavit. Jak to bude rozestavený, to teda fakt netuším. Ale zatím teda v pohodě. Tak, oni pomalu upgradujou, což je fajn. Ta poptávka zatím teda nic moc, takže nemůžeme se nějak pořádně rozšoupnout. Kolik nám tam chodí lidí? 286, to je docela málo. Sice to stoupá, ale pomalu. Bude to chtít prostě... bude to chtít lidi, bude to chtít se podívat... na dopravu, kolik přepravíme lidí metrem, 0, ne, 3, dobře, lepší než 0, ale je to hrozný. Tady někde čeká na metro, jaký chudák sám, tyjo, tam bych se docela bál. Wow, tady ta kolona je teda opravdu příšerná, když se podíváme na zácpy, kde máme zácpy, tady máme zácpy, jako bude rudý úplně, hele, o co, že to bude rudý. Co tam, jak to tam... Můžeme, co tam můžeme? Ale můžeme to udělat asi jednoduše. Nová trasa autobusu. Prostě jinak to nejde. Oni to metro brát nebudou. Já nevím, čím to je. Jestli to je tím, že to je tady až. Nebo prostě... kdo ví. To ovšem nemění nic na tom, že budeme muset vytvořit novou trasu autobusu. Tu povedeme... asi někde odsaď, že? Jak bychom to vedli odsaď a objeli bychom to město? Takhle, jasně. Tak to povedeme odsaď, tady bude nástupní. Tak, budeme chvilku kopírovat teda nějaký ty už... už zavedený trasy, ale to si myslím, že vůbec nevadí. Počkej, kam potřebujeme. Jsem to chtěl obět, co celý. To objedeme takhle celý, hezky dokola. Ať nabere co nejvíc lidí, ať fakt nabere co nejvíc lidí. Bude ty zastávky budou teda jako po větších kusech než obvykle. Tak, poslední, to je poslední zastávka a další zastávka, prosím, bude zde. Takhle až dál, univerzitní, tak, univerzitní, další zastávka zde, tady bude hřbitová, hele, dej si tam pojmenovat zastávky. To by bylo docela hustý. Ovšem, kdo by se s tím dělal, že jo? Já teda ne. Tak, no a povedeme to zase zpátky, co? Kde máme ten, tady máme začátek, takže tady... tady... a tady. Hurá, spojeno, tak.
Můžeme to, jak to můžeme? Tak, barvu. Červenou linku. Výborně, můžeme pojmenovat i, ale na to kašleme. Pokud někdo, hele, takhle. Pokud někdo z lidí, kdo na to kouká, chce něco někde pojmenovat, vůbec se nestýďte, napište cokoliv, jestli chcete pojmenovat nějakým způsobem. Jako samozřejmě, pokud to bude v rámci jako slušných pravů a nebude to úplně blbý, jo. Tak není problém cokoliv, zastávku autobusu, linku, barák, čtvrť, všechno prostě, cokoliv chcete, tak může být pojmenovaný. Není vůbec žádný problém, jak říkám, pokud to nebude úplná kravina, tak v tom nevidím problém. Dobře. Tady ta doprava mi přijde, že je příšerná. A mám pravdu. Protože tohle je docela blbé. Tady všichni, kteří jedou, tady všichni to vedou přes to město. Takže tady musíme udělat nějaký obchvat. A já jsem si teďka takhle řekl, že by to šlo přímo z té dálnice udělat nějaký nadjezd nebo prostě něco, jako tady tudy má nadjezd až přímo na ten kruháč. Tady bychom to zrušili, tuhle tu silnici kompletně, to je tam není potřeba v současné době. A udělal by se tady přímo klidně, já nevím, z toho kruháče, by se to zvedlo a byl by to takový nadjezd. Není problém, si myslím, časem. Tak, ale je to tady opravdu příšerný, teda strašný bordel. Hele, červená linka, jak nám jezdí červená linka? Tady je to... Tady máme... Tady nám to startuje, ta linka. Kolik nám jede lidí? Kolik nám jede lidí? 21 lidí. Jedou tady ještě někde nějaký autobusy? Nejedou. To je první autobus. Čekají tady lidi nějaký na něj? A vypadá to, že jo. A co tady? Tady. Na univerzitní. Tady je študáků. No jasně, to je výtečný, protože oni... Hele, to je z plamínka jalového. Počkej. Hele, ne, on jde. To je Raymond Harvey. A ten teďka jde do plamínka jalového. No, vidíte to. Tak to je krásný. Ještě někdo někam na známý místo? Asi ne, to bychom mohli hledat do nekonečna, ale to byla dobrá náhoda teda. No nic, tak s tímhle se teda rozloučíme. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Tady tohle z tu příšernou zátku. To musíme nějak vyřešit, tohle to není možný. V příštím díle to musíme napravit. Jestli máte nějaký tipy, jak tohle z to vyřešit, jsem s nima, ale okamžitě, protože to není možný. Autobusy jsou plný. Jestli máte zkušenost s tím, že třeba ban dopravy nebo něco omezení dopravy nebo něco prostě takového pomůže, tak navrhněte nebo kruháč nebo něco. Vypadá to takhle, však jste to viděli. Je to hrozný, ta zácpa je příšerná. Každopádně budeme končit. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video a pokud se vám líbilo, dejte like, dejte odběr. Musím vám to připomínat, protože na to zapomínáte. Takže od teďka, pokud na to nezapomnu já, tak vám to budu připomínat, abyste na to nezapomněli vy. Tak čau.